Tak a teď se nám zacpala tryska. Co s tím budeme dělat? První věc je si vyndat jehlu. To je kryt, to je zadek jehly a tady je držák. Povolím, nemusím to úplně vyšroubovávat, stačí, když to povolím a takhle celou jehlu vytáhnu. Opatrně, a teď když mám vyndanou tu jehlu, tak můžu začít vyndávat trysku. Ke každému airbrushi je tam ten klíč. Musíte opatrně tu trysku si dejte někam, kam se vám nestratí. Takhle a opatrně proměrte a vždycky z toho budou vycházet takovýhle kousky vlastně zaschlý barvy. Tak ji můžeme dát zpátky, utáhnout pevně, ale zase ne na krev. Můžeme zandat tu čepičku, teď vracíme zpátky jehlu. Musíme dávat bacha, jakmile to nejde dál, zase netlačím, tak si to šroubuju a airbrush funguje.